Konečová haj a nazdar. já jsem Lord Rohlík a vítám vás u nové série ze hry Stellaris, o kterou jste si celkem dost psali a navíc se mi docela hodí i do toho mýho plánu, že teď máme ten, to Star Warsácký období, ale v září bude další anketa, kdy se budeme rozhodovat, jestli dál Star Wars nebo půjdeme už na normální režim, kdy se zaměříme i na ne Star hry. Nicméně Stellaris je jedna z těch velkých strategií od studia Paradox, kam patří Crusader Kings, Europa Universalis a Victorie. A pokud jste žádnou z těchto her nehráli, tak vřele doporučuji, i když je občas těžký se do nich dostat, ale pomocí YouTube a podobných vlastně zdrojů se to celkem dá. A Stellaris je hra, do které proniknete úplně nejsnadněji, protože mixuje tu velkou strategii, jako právě třeba Europu Universalis s 4X strategiema, jako je například civilizace, takže je to takový mnohem přístupnější. A, a, tak, takže začneme novou hru a tenhle ten díl je díl 0 z toho důvodu, že si zde budeme zakládat, v tomhle díle si založíme pouze nové impérium, neuvidíte nic z toho základního gameplaye, budeme opravdu jenom zakládat to impérium. Uh, tady máte samozřejmě na výběr i z předpřipravených ras, který vám udělali paradoxové, anebo si můžete zahrát za nějakou z vlastních ras, kterou si vytvoříte. Buď si vytvoříte, nebo můžete jít random. A nebo můžete hrát za nějakou, kterou jste si vytvořili a uložili a většinou svých ras neukládal. Hloupě, jedinou, co jsem uložil, byla tady prasátka. A ty jsem donutil, aby se spounuli, nebo vytvořili někde v galaxii, když budeme hrát teď tu novou hru. To uděláte tak, že kliknete tady na toho Fénixe nebo co to je, a takhle je jistá možnost, že se tam objeví. Tady, že se objeví na 100%, a když je to zasnutý, tak se to neobjeví určitě. Takže tam dáme ten zámeček, aby se objevila prasátka a, a po případě bychom je mohli buď zmasakrovat, nebo se k nám přidají, k našemu impériu. A my jdeme založit nový impérium. A můžeme si tady vybrat různé vzhledy od, já nevím, tyho ptakopiska přes bůh co to je za divnou kozu několika očovýho vlka až po vesmírnou lišku, samozřejmě nejsou tady jenom savci, můžete si vybrat tady ještěrku, která vypadá jak kladivou nebo ještěrku, co vypadá fakt divně žábu vesmírnou co je tohle? Gekon? Pak tady máme ptačí rasy. a no, vypadá dost děsivě. Škoda, že to není jako vyloženě slípka, ale tenhle ten skoro tukan vypadá velmi zajímavě. Hrdý orel, či co to je. No pak tady máme takový ty vodní příšery. Ne, tohle jsou ještě brouci. Tohle jsou brouci. Jako tenhle ten alienní brouk vypadá opravdu velmi drsně. A těmhle těm nikdy nevěřím. Pak tady máme ty vodní příšery, ano. A tady máte třeba živýho Zoidberga, Hydru, dalšího Zoidberga, takovou pěknou verlibičku. Tohle se nedá ani popsat. Prostě fakt divný věci. No a nakonec tady máte dokonce oživilý houby. A tahle poslední mi přijde fakticky strašně brutální, protože to vypadá jak nějaký méďat, Plíšovej, na kterýho se přichytila plíseň a teď on toho chudáka médiu ovládá. Já vím, že to přesně takhle je, ale je příjemně to strašně brutální a hororový. No a pak tady máme šťastnou houbu, neboli mochomůrku červenou a prostě s tou nemůžete být nešťastní. Nicméně já, jelikož jsem se rozhodl, že to budu hrát z pohledu své vlastní osoby, že já budu ten správce toho impéria a já se budu snažit to roleplayovat, tak jsem se rozhodl, že budu na to konzervativně a budu hrát za lidi, protože vím, že kdybych dal anketu nebo něco, tak stejně ty lidi vyhrajou, protože lidi jsou rasisti. Vemme to prostě v potaz. Takže jak se náš druh bude jmenovat? Naše rasa se bude jmenovat Rohlík. Prostě normálně je rohlík. Množný číslo budou rohlíci. A přídavné jméno budou rohlíkovské. Nebo tak něco. Rohlíkovské. Ské, tak. Tak. Super. Rohlíkovské. Tak. Máme jméno. Tohle si necháme, protože stejně většinu věcí budou přejmenovávat. A trejty. E, jelikož tady už jsem v tom trošku zběhlej tak jenom tak pro vysvětlení, tak tady si vybíráte různé vlastnosti, které vaše rasa má. Můžete si vybrat až čtyři, přičemž máte pouze, můžete si vybrat čtyři vlastnosti, ale máte jen dva body, tady vidíte kolik bodů, která vlastnost přidává nebo ubírá, když je tam to mínus, tak se vám vlastně sem přidá, A když je tam to plus, tak se vám naopak ten jeden bod ubere. Tak a tady máte různé vlastnosti od toho, že vaše rasa bude žít až o 90 let díl, přes to, že prostě budete takový otrokáři, že pokud na vaší výrobu povede někdo jiný než otrok, tak budete mít o 10% horší, o 10% horší výdělek z toho až po to, že jste například charismatičtí, nebo velmi šikovní na jednu větev vědy, anebo naopak na všechny. Já jsem se teda rozhodl, že půjdeme na to celkem, celkem snadno a to, že půjdu na tímhle tím si jeden bod uberu, to mě bude stát, že akorát, že cest, nebo to rychlost stěhování bude o 50% delší, a bude mě, když budu já chtít někoho přestěhovat, tak mě to bude stát o 33% víc prostředků, což je celkem v pohodě. Protože já většinou uh, neto, lidi moc nepřestěhovávám. Uh, dám si Enduring, protože chci, aby moji vůdci vydrželi trošku díl než nějakých těch 70 let, co mají v základu. A to chci z toho důvodu že oni za čas získávají různé zkušenosti, za to získávají levely a skilly a potom za, a potom z toho vlastně vytěžíte, protože nějak co dělají třeba rychlejc nebo co v něčem lepší a obratnější. Takže to nám zbývají dva body, co můžeme udat a já jsem se rozhodl, že tam dáme inteligentní, abychom měli i nějaký ten bonus do vědy. Sice můžeme si vybrat ještě jeden trade, ale už máme 0 bodů, takže by to musel být negativní a to se mi zrovna jako moc nechce. Takže, vládcovo jméno. Takže začneme, první vládce se bude jmenovat Tom, jako já. Uh, ale jeho titul, přehodíme na muže. Tak, muž Tom, ano, překvapivě, ale jeho hlavní titul bude Vrchní rohlík. Ani se neptejte, jak dlouho jsem nad tímhle přemýšlel včera večer. Tak, vybereme si, jak budeme vypadat. Asi takhle nějak. Přehodíme se na nějaký pořádný hároš. Tak, ale vlastně trošku odpovídají i barvou. Super. Oblečení si hodíme... Nějaký asi tohle, to modrý, anebo tohle. Tohle si dáme, to vypadá celkem dobře. Tak. Jdeme vzít, jdeme si vybírat svět. Takže náš domovský svět se bude jmenovat jasně, že pekárna, jak jinak. Prostě vlastně pekárna. Naše hvězda se bude jmenovat pec. Logicky, jak jinak by se mohla jmenovat hvězda v soustavě pekárna. Nebo spíš No, to soustava se bude jmenovat Pec, takže to bude pekárna v soustavě Pec, no nevadí. A, tak pak tady máme na výběr a jaký světy budeme obývat. Tak tady půjdu asi s klasikou, budeme prostě kontinentální preferenci mít, protože přece jen jsme lidi, že jo? Tak a budeme náhodný systém. Tak, naše, svět, naše město, který v podstatě neuvidíte, jenom vždycky takhle vzadu za tím člověkem na té fotce nebo na tom obrázku, tak to bude tohleto, takže tam můžeme jít prostě normálně s klasickýma lidskýma světama. A tady si vybíráme formu vlády a nějakou etiku. A tady jsem se rozhodl jít přes xenofilní materialistický militaristy. Proč tohleto xenofilní znamená, že budeme mít v základu jistý bonus s ostatníma rasama, což znamená, že budeme si s, ním, budeme s ním mít trošku lehčí vztahy. Naproti tomu jsou potom xenofobní, Což znamená, že bychom měli ten vztah od začátku trošku zhoršenej, protože bychom se v podstatě té další rasy báli. Máme militaristy, protože nám to přidává, Za zaprvé můžeme dát o jednoho více rivala, což je fajn, když potřebujete zvýšit influence. A hlavně jako militaristi, prostě chceme válčit, aby to bylo ta série něčím zajímavá, tak prostě budeme válčit a budu se snažit válčit co nejvíc. A pak tady máme materialisty, což je právě to, co se mi líbí, protože chci jít přes tu vědu a tady vidíte, že mám ještě o 5% vyšší fyziku, o 5% vyšší společenský vědy a o 5% vyšší inženýrství, což je prostě to, co, na co se zamířím. Mohl bych jít samozřejmě, kdybych dejme tomu dal pryč xenofíly a šel přes fanatický materialisty, tak bych měl o 15% víc všeho, ale já bych řekl, že ten, že ten, že tenhle ten trojlístek bude asi trošku zajímavější, než kdybychom šli přes nějaký ty fanatiky a podobně. Tak, to bychom si vybrali nějaký ty etiky. Dále tady máme na výběr formu vlády. Tady si můžeme, tady to jsou vždycky demokracie, kde se opakují po období, tady je to 10 let, uh, volby prostě klasický demokracie, když tohle je prostě militaristická republika, přesto tam probíhají volby. A tohle je prostě naše normální nepřímá demokracie, přímá demokracie. Pak je tady nějaký, nějaký takový mezistupeň, kde sice volby probíhají, ale probíhají strašně dlouho po sobě, tady to máte 40 až 50 let u všech třech. A na konci tady ten třetí řádek, to jsou nebo třetí sloupeček, to jsou vysloveně uh, diktátorství, monarchie a podobně. Takže tady půjdeme asi Research Speed plus 5%, Research Station Build minus 25%. Uh, půjdeme teda přes despotickou hege hegemonii. Protože jakožto Lord Rohlík chci prostě vládnout svýmu světu co nejdíl, pokud možno až do konce života. Uh, a teďkom přijde jméno. Já jsem se vás psal na Facebooku a většina názvů nebo jmén, co tam padlo, tak mi přišlo takový nemastný neslaný, anebo mi to přišlo jako vhodnější jméno pro, dejme tomu nějakou vojenskou jednotku v té hře. A tak jsem se rozhodl, že udělám takovej servis, takovou službu, mým nejoblíbenějším sci-fi takže jsem se rozhodl své imperium pojmenovat neko rohlíkovo nekonečné sicko nadační imperium ruk ruky a páté rasy tak Uh, rohlíkovo to jsem já, nekonečné impérium, nekonečné impérium, nevím z čeho je, ale prostě se mi to líbilo. Sicko to je jasný, Sitové, že jo, nadační nadace od Asimova, Imperium Ruky uh, je impérium Imperium velkoadmirála Tróna a pátá rasa je ze Stargate. Takže to. Ještě jsem tam chtěl někam nadspat uh, tyhle uh, Starship Troopers od Henleina a Dunu, ale zase jsem si to zase jsem říkal, nebudu to přehánět. A tady si dáme prostě R, R, no, S, no, I, R, P. Tak. Prostě budeme mít takovýhle adjective. A doufám, že s tím teda souhlasíte, že nakonec to. Jinak na pojmenovávání vůdců a tak dál bych rád používal samozřejmě za první vaše návrhy a za druhý budu využívat seznám Odběratelů, který si tady někam vylepím a budu prostě, když uvidím, že potřebuji něco přejmenovat, tak budu přejmenovávat podle toho lidi, podle odběratelů planety, podle toho, co uznám za vhodný. Myslím, že prvních pár planet budu pojmenovávat podle svých oblíbených autorů sci-fi. Tak, jdeme na vlajku. Tady mám pro vás připravený takový malý překvapení. Protože, nejprve si teda vybereme naše tohleto, jak bude vypadat rozložení té vlajky Já bych to viděl asi na černý podklad Možná to bude chtít, uh, lada, takhle Ať vidíme, co tady máme za možnosti uh, Opět, můžete si vybrat z velké škály uh, velký škály různých znaků, které vypadají opravdu velmi pěkně to neříkám že nevypadají. ale já jsem se rozhodl být svůj a prostě si tam vložit svůj obrázek ze skypu aby to vypadalo pořádně drsně tak teďko no co bude vypadat nejlíp tohle moc dobře nevypadá tohle vypadá celkem dobře tohle nevypadá já si tam dám asi buď tohle nebo tohle a nebo ještě tohle vypadá dobře jo necháme tam tohle, tohle vypadá nejlíp a dáme to v modrým, nebo v červeném necháme. Necháme v červeném to vypadá agresivně. To vypadá agresivně a my budeme strašně agresivní rohlíci. Tak, můžeme si vybrat s, jakou, s jakýma zbraněma, s jakou technologií zbraní budeme mít na začátku lodě. Máme tady vybraný projektilový zbraně, zbraně raketový, anebo energy weapons, což jsou samozřejmě lasery a piu piu piu. Všechny tyhle ty druhé zbraní si posléze můžete odemknout výzkumem. A tohle je opravdu jenom o tom, čím začneme. A já většinou začínám s Missile Weapons, protože mají nejdelší dostřel a přijdou mi takový prostě správňácký, ale dneska, protože aby to bylo správný sci-fi, tak tam prostě dám lasery. FTL, -ko. A tady máte taky na výběr tři možnosti, buď pomocí červých děr, hyperspace, anebo warp travel. Uh, warp travel je nejpomalejší, ale dostanete se vždycky všude. Uh, hyperspace travel, tak ten záleží na takových těch hyperlinkách, což znamená prostě takových těch dálnicích vesmírných. Uh, a když prostě na nějakou uh, planetu nevede, tak se prostě na tu planetu nedostanete a wormhole tam musíte stavět stanice, které vás prostě dostanou do červí díry a tohle je tuším nejrychlejší, tohle je středně rychlý a tohle je nejpomalejší. No. A já jsem přemýšlel, že v rámci dnešního, v rámci toho let's play pojedu asi znova ten warp travel, protože to bude podle mě úplně nejrychlejší pro takovou tu základní nějakou základní, a, nějakou tu základní orientaci po té galaktické mapě a tak dál. Takže to jsem se rozhodl. Přemýšlel jsem ještě nad tím hyperspace, ale zase jsem si říkal, že jako na nějakou planetu, kterou budu chtít kolonizovat, nepovede žádná cesta a budu v kýblu, že? takže... A, s tím hyperspace mám ale docela dobré zkušenosti z toho hraní předchozího, takže... Ale pojedeme v warp. Pojedeme VARP, i když je to pro nový hráče a pro nůby, tak půjdeme VARP, protože je to asi nejpohodlnější a nehodlám teda tady vymýšlet ještě nějaký další zhuvěřilosti. A z, z, na závěr tady je e, výběr, jak budou naše e, lodě vypadat. Upřímně řečeno, vůbec se mi nelíbí vzhled jako těch lidských lodí mnohem líp, více mi líbí buď tyhle ty na uh, těch ptačích lidí, anebo potom tady ty hemizácké uh, lodě. Takže já půjdu s hemizáckými loděma, protože ty se mi opravdu líbí nejvíc. Pak jsou tady samozřejmě ty ještěrkovský, který mají hezký barvičky. Tak. Tím máme naší rasu vytvořenou rohlíkovo nekonečné sicko impérium ruky a páté rasy. Takže si tu uh, uložíme. Super, Done. A uděláme si obrovskou, obrovskou tuhletu galaxii. Můžete si vybrat tady, od pokud chcete, máte na hraní jenom pár hodinek, nebo tak, tak si můžete vybrat tady maličkou se 150 hvězdama, tam opravdu není moc velký problém zvítězit. A tak, pak si můžete vybrat různé druhy a druhy galaxií, eliptickou, pak máte spirální se dvěma nebo čtyřma ramenama. Čím víc ramen, tím větší oprus cestování přes tu galaxii v začátku a pak máte a, vlastně kruhovou, No, prostě prstencovitou, jako je, tomu ta sombrero galaxie slavná. A my půjdeme s normálně eliptickou, protože to je nejpohodlnější. Tak zapneme si Ironmana. A myslím, že nemusíme. A nebo jo, abyste si neřekli. A nebo ne, necháme to tak. Tak a dáme play. A já se tady s váma rozloučím. Mějte se krásně, skládejte básně a nezapomeňte se přijít podívat na první díl naší série.